Pojďme se naučit importovat již dříve vytvořené soubory do prostředí smart výukového softwaru online. Klikneme na tlačítko, které nám přidá aktivity a vybíráme import. Jak vidíte, importovat můžete buď již dříve vytvořený smart notebook, nebo PowerPoint, nebo PDF soubor. Kliknutím se dostaneme do stromové struktury našeho počítače, kde si vybereme soubor, který chceme naimportovat do toho online prostředí smart výukového softwaru. Dáme otevřít. No a teď budeme chvilečku čekat, než se nám vytvoří ten převod z desktopové verze souboru do toho onlineového prostředí. Musíme chvilenku počkat, přece jenom jsme ve webovém prostředí, chvilečku to trvá, ale nebude to příliš dlouho. Soubor se nám naimportuje a otevře v takzvaném editačním režimu. Jak vidíte, všechny stránky, tak jak jsme je měli v původním souboru, se nám naimportovaly. Naimportovaly se texty, ale třeba i odkazy, obrázky. Můžeme dále tyto vlastně naimportované objekty upravovat. Můžeme měnit písmo. Pokud bychom chtěli pracovat s obrázky, tak můžeme pracovat s obrázky, můžeme je klonovat, eventuálně smazat. Dokonce můžeme i přidávat obrázek, pokud by se nám to hodilo. A jak vidíte, jsou tady ty nejzákladnější možnosti editace. Pokud byste chtěli pracovat s velikostí na importovaného souboru při zobrazování, tak máme tady vlevo dole možnost. Eventuálně můžete pracovat kolečkem myši. Pokud budete chtít, můžete váš soubor přejmenovat. Takže třeba tady k té stereometrii můžete nebo můžete změnit na název s velkým S. Jak vidíte, probíhá proces ukládání. Teď už máme soubor uložený i se všemi našimi změnami. A pokud kliknete na toto tlačítko, tak ukončíte editační režim naimportovaného souboru. A máme vytvořenou ikonu na hlavním rozcestníku smart výukového softwaru online a můžeme tedy zpracovat dál. Například spustit